V muzeu Mladoboleslavska v současné době probíhá výstava historických velocipedů. Vystavené exponáty si s námi přišel prohlédnout i sportovec a cestovatel Jan Žďánský, který má za sebou cyklistickou cestu do Tokia nebo přejezd Severní Ameriky. Za pár dní se vydává na další zajímavé dobrodružství. My jsme teď na výstavě historických velocipedů. Troufl by si na některým z těchto kol vyrazit na podobnou cestu, jakou si absolvoval nebo jaké chystáš? Troufnul. Já dokonce, když jsem byl v Americe, tak jsem četl super článek o prvních lidech, kteří přejeli napříč Ameriku a ty jeli na takových kolech a bylo to v roce 1910-1920 a absolvovali úplně to samé, co já, takže pro mě by to byla fakt zajímavá výzva. Ty už máš ale za sebou cestu do Tokia a přejezd Ameriky, co bude tvým cílem pro letošní rok? Pro letošní rok to bude trošku mrazivější cesta. Chtěl bych přejet zamrzlý Bajkalský jezero na Sibiři a to ze severu na jih. Je to nějakých 700 km po ledu. Znamená to, že tě asi, předpokládám, nebude čekat žádné stoupání pořád po rovině, ale asi tak jednoduché to nebude. Nebude, ona ta rovina není zas tak hladká, jak by si člověk představoval zamrzlý jezero. Ono tím, že na Sibiři kolem Bajkalu je hodně zemětřesení, tak ten led praská, různě se převalují pak ty bloky ledu a tvoří se tam obrovský pole plný jakoby ledových bloků a ledových ker, přes který bude problematický se dostávat, kde já vlastně budu muset tu svoji tříkolku táhnout za sebou a překonávat to pěšky. Tak ty už jsi zmínil tříkolku, znamená to, že speciální cesta si vyžaduje speciální vozidlo. Prozrať, na čem pojedeš. Přesně tak, ačkoliv původní plán byl, že pojedu na svém klasickém kole, tak nakonec jsem s klukama z Uherského Brodu, kteří staví lehokola, dal dohromady plán, že oni postaví prototyp na sníh a na led. Bude to lehokolo, ale tříkolový, čímž odpadá starost o stabilitu. No a vyzkoušíme to, jak to bude fungovat. Víme, že se ta cesta nebo ten koncept osvědčil už při cestě na jižní pól v loňském roce, takže by to mělo fungovat. Při svých dosavadních cestách si mohl počítat s nějakými záchytnými body nebo jsem tam si prostě projížděl civilizací, města, vesnice, lidé. Tady to bude 700 kilometrů, kde nebude jediné město, možná nepotká žádného člověka. Jak musíš zohlednit tohleto ve svých plánech? No, musím být připravený na to postarat se opravdu sám o sebe. Já počítám s tím, že určitě někoho potkám, protože ta ledová plocha je těmi Rusy využívána ať už k dopravě, tak k zábavě. A samozřejmě určitě pár srubů podél břehu potkám. Určitě tam prostě rybáři nějaký budou bydlet. Nicméně spolíhat se na to určitě nemůžu. Musím být prostě připravený opravdu se starat sám o sebe. Poslední otázka, jestli budeš pořizovat opět videodokumentaci a jestli můžeme počítat s reportáží o tom, jak to vlastně všechno dopadlo. Samozřejmě reportáží počítat můžeme a záznamy já pořizovat budu. Tím, že je to kratší akce, než jaký jsem dělal doteďka, tak si myslím, že jsem schopný natočit opravdu hodně videomateriálů a nakonec bych z toho chtěl udělat nějaký krátký film. Jan Žďánský odlétá do Ruska už 2. března. Na zamrzlý Bajkal by měl vyjet o 3 dny později, přičemž cesta mu potrvá necelé 3 týdny. Tak držíme palce. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.